Zdravím všechny fanoušky kanálu Krobot, všechny fanoušky hry SnowRunner, všechny řidiče, řidičky, hráče a hráčky u další epizody ze série SnowRunner na kanále Krobot. Díky vám všem za podporu, díky za lajky, za komentáře, jsem rád, že sledujete, no a samozřejmě, protože vy sledujete, tak já natáčím, páč, kdyby to nikdo nesledoval, tak já to nemám pro koho natáčet. OK, hele, díky moc za vaši podporu, opravdu, já vím, že to říkám vždycky, ale musím říct, že furt mě těší a těší, že se stále díváte, že vás to zajímá a já se teda samozřejmě snažím vytvářet zajímavý obsah, takže dneska se pustíme opět do nějakých modů, protože máme takový takzvaný vyčkávací epizody, než nám vyjde další mapa Amur, no a dneska se podíváme na tady tento mod, který se jmenuje Mogilev 7411, je to auták 7411, odkaz na mod najdete v popisku pod videem. Hele, vypadá to pěkně, jo, mně se to líbí, hezká kára, tak jako není, nevím, jestli možná by mohla být trošku jako propracovanější, co se týče těch detailů, ale jinak hezký, musím říct, že moc pěkně vypadá vevnitř. Jo, já jsem sice v tomto autě nikdy neseděl, takže pokud jste třeba někdo seděl tady v tom Mogilevu 7411, tak dejte vědět. Ale toto vypadá fakt dobře. Povedený mod, potom až odvezem tady toto jedno, tady ty jedny dlouhý dřeva, tak se můžeme potom podívat na customizaci toho auta, to znamená, co se s ním dá dělat, kam se dá, nedá dát. A já koukám, že jsem tady špatně odbočil. Takže tady si to musím naznačit, páč jinak. Hele, a já bych mohl jet. Ne, já musím jet tady, jo, jedu dobře. Akorát tady to bude, jo, jedu dobře. Možná jsem, já už si nepamatuju, jak tady ta cesta je teda, jo. Teď jsem trošku odbočil jakoby z tématu. Takže já si jenom tady budu potřebovat trošku vytočit v rámci tady tohoto, snad to zvládne Mogilev. Mogilev to zvládne určitě, ale zaber kamaráde, ty bláho. Tak, teďka točka doleva, ten mostek, tento asi ne to. Tak, a teďka točíme doprava. Hele, dobrý, tak, takže to máme za sebou, takže ještě jednou, jakmile odvezem tady ty první klády v rámci tady té zakázky opět v provozu, my jsme na Tajmiru, na zatopené krajině, no a naším úkolem je na pilnici odvést troje dlouhý krády. Úplně jednoduchý v rámci té dnešní epizody. No a jak tady toto odvezeme, podíváme se do garáže, projdeme si customizaci a pak odvezeme zbylý dvoje dlouhý klády. Ty už pak povezeme normálně v konvoji. Jo, kdybych to měl říct tou naší terminologií. Hele, ale vypadá to fakt pěkně, teda fakt pěkně. Já jsem si snažil samozřejmě najít nějaký informace ohledně tady toho Mogilevu 7411 a nic jsem nenašel. Takže pokud třeba někdo něco víte, tak mě dejte vědět do komentářů. Určitě by mě zajímalo. Já jediný, co jsem našel, tak a teď abych to neřekl špatně, ale Mogilev je vlastně město v Bělorusku, takže tam předpokládám, že byl nějaký závod, kde se tady toto auto vyrábělo a podle toho to potom jakoby nese název. Ale jede dobře, dívej se, ani jsme nemuseli nic zařazovat, rozumím tomu, je to mod, takhle je k tomu potřeba jakoby přistupovat, ale jak říkám, my máme takzvaný transitní etapy, to znamená vyčkáváme, než nám dojde ten Ural, takže se můžeme se tady podívat na nějaký ty mody. Já mám potom tam další připravený. Ryz do brku, teď se mě trošku převaluješ. Takže mám další mody připravený do těch dalších epizod. Takže nějakou dobu si tady s tím vystačíme. No a pak už nám třeba vyjde ten Amur jinak. Já jsem dneska i, jste si určitě všimli, že mám jiné nastavení té kamery na volant. Trošku jsem s tím experimentoval, trošku jsem to nějak jako zkusil poladit. Takže můžete klidně napsat zase do komentářů, budu rád, když napíšete, jaký je váš pocit tady z toho nového nastavení. Já vlastně nemám tentokrát ty rukavice, protože jsem to nastavil tak, že ta kamera vlastně nemění expozici, to znamená na základě toho, jestli tady v tom středu je černá nebo bílá, když tam mám tu ruku, tak ta kamera původně dělala to, že samozřejmě
vylepšovala, no, tak teď jsem málem spadl, tyjo, protože čumím po volantu a nečumím po cestě. Vylepšovala tu expozici na základě toho, jaká barva převažovala v tom obrázku, v tom záběru. To jsem vypnul, takže to ta kamera nedělá teďka a není potřeba mít teda ty rukavice, protože to nastavení té expozice je prostě permanentně stejný. Další věc je, co jsem udělal, myslím si, že mě běží na víc snímku ta kamera. Asi mě neběžela úplně na tolik snímku, co jsem si představoval. A možná i ten obraz je malinko ostřejší. Tak hele, napište, budu rád, jaký je váš pocit z toho. Je trošku jiný rozlišení toho, je to jakoby takový širší ten záběr, než byl. Uvidím, budu s tím nějakou dobu teďka jakoby experimentovat, budu to testovat, zkoušet, občas možná změním to nastavení a uvidíme, jestli se k něčemu dostanu nebo nedostanu, jestli se mě podaří dojít k nějakému lepšímu výstupu z té kamery. I když to, co jsem měl, Heleno, já to totiž nenatáčím přes OBS. Kdybych asi natáčel přes OBS, bylo to by to pro mě podstatně jednodušší nastavení té kamery, ale já, protože natáčím přes ten Action, program Action, tak těžko se mě hledají nějaký tutoriály nebo informace ohledně toho, jak bych měl daný software nebo hardware nastavovat. Ale dívej se, já si s ním nějak poradím, jsou už přece jenom velký kluk, takže já se toho nebojím, čeče. My jsme na pilnici, takže máme dovežený první dlouhý klády. Já doufám, nedíval jsem se vůbec na mapy, jel jsem tak hodně jako, řekl bych, po paměti. Takže správa nákladu, jo, je to tak. Takže první dlouhý klády máme za sebou, vážení. A my se půjdeme podívat do Garclu a připravíme si dalšího Mogileva. Tady máme v prodejně aut Mogileva 7411, takže těžký nákladák, objem nádrže 400, hele, všecko v pohodě, to si ukážeme, koupíme, ukážeme si to v té customizaci, takže přizpůsobit. Hele, motory jsou tady 3, KZGT, IMZ, KZGT, hele, berem tady samozřejmě tady ten. To je jasný, ten nejdražší, ten je vždycky asi nejlepší. Převodovku pokročilou. Speciální zavěšení, tady jenom jedno, pak jsou tady ty pneušky. Hele, nevím, co vybrat, no. Tady ty vynikající samozřejmě, ty jsou, nebo tady ty 67, ty jsou jak do terénu, tak do bohna vynikající. Pak by tam mohly být tady tyto, já se podívám, jestli je zde ještě něco, o čem bychom mohli uvažovat. Tyto třeba taky nevypadají špatně, v terénu dobrý, v bahnu vynikající. Hele, uděláme trošku změnu, ať to nemáme všecko stejný, takže tady teďka vyberem tady tuto. Pardon. Tak, takže to bychom měli. Jo, a speciální nástavby rámu. Jo, to je zajímavý tady u tohoto. Klasické jeřáb, tady toto na ty nosiče těch klád. Ale co tady je, a to je moc pěkný, tak jsou tady vlastně tady ten valník dozadu na dvě palety nákladu, což nevypadá fakt špatně. A pak je tady ten opravárenská sada, jo, kde vlastně je 300 součástek, 5 kol a 1400 litrů nádrže. Nevím, jestli jsou nádrže to modrý nebo to červený. Asi to červený, ale to modrý vypadá jak nádrž na kapry. No, my si sem každopádně dáme ten předek nosiče klád, jasán. Přední nárazník, to jsou tady ty klasické, které jsou v rámci hry, takže to nebudu ani nějakým způsobem dávat. Pak jsou zajímavé ty barvy, do jaké se to dá udělat. Hele, hezky jsou tady ty dvoubarevňáky, jo. A tady já si vezmu tady tu oranžovou, mně se líbí tady toto. Pak bychom samozřejmě mohli dát záclonky, nekecej, no. Hele, já ty záclonky moc nedávám, ale máš je mít, kamaráde. Doplněk, pak bychom si mohli dát kartu, ale to já nedělám. Takže auto máme připravený, takže dáme opustit garáž, předěláme čas, páč už nám to letí jak bláznivý, šups, odbrzdíme, pojďme si přijet pro návěs, tak šups, pojďme to tady
vyzvednout. My chcem tady tralala, tady tento. No a můžeme jet pro ty klády, čověče. Druhý dlouhý klády. Tam se mě to točí jak holub na bání. A teďka, jak jsem říkal, teda pojedeme v konvoji, to znamená povezeme dvoje dlouhý klády za ráz, jo. Tady nejezdím, tyjo. Neustále tam a zpátky. Ono vždycky teda nejhorší, a vždycky to je nejhorší, je vracet teda ty návěsy a ty přívěsy zpátky, ty bláho. To je prostě další cesta, jo. Takže kromě toho, že mě vidíte, jak já jedu sem, tak se musím ještě se všema těma autama jako vracet. To je takový, to by tady mohlo být malinko pořešený, no, nevím. Já chápu, že je někdo třeba na ten hard mod, ale my, co si to chceme prostě užít jako hraní a ne jenom... No prostě, to by se mi líbilo, kdyby se to dalo řešit jinak. Tak, takže my tady máme jedny dlouhý králi už naložený. Naložíme druhý, zastav, šups. Špatná pozice návěsu. Pozor. Tak, šups. Tady máme druhý, no a můžeme vyrazit, vážení. Takže máme dva autáky, oba dva plně naložený. Teď jsem se řekl, že tady jsou středáky, ale to jsou klasický dlouháky. Oni akorát tady takhle vypadají. Myslím si, že to udělám ještě takhle. S tímto vyjedu na silnic, na hlavní. Pak tam dovezu toho Azova, zaháknu to za sebe a nějak se tam zkusíme proplést. Ono nebude to úplně nejjednodušší, páč některé ty pasáže asi budu muset projet s každým tím autem zvlášť. Ne úplně všude se mě podaří podle mě jet s tím konvojem, uvidíme. Hele, uvidíme, nebude to žádná sranda, ale kdo se bojí, nesmí do lesa. Já se nebojím, já tam můžu. A pak se říká ještě, kdo se bojí, tak v síni. Ale to se nedá na tady tomto kanále publikovat. Ale můžete to napsat do chatu, kdo víte, co se dělá v síni. Tak pozor, já jsem si tam zatroubil a plotně vítl před kola. Tak, no, ajajaj, ric do brku, no. Hele, to asi bude muset zaplatit z povinného ručení, ten plot, i když... No, těžko říct. Tak, jedem, tady už se koukám. Dostáváme do trablu tady s tím Azovem na to, že... Co ty máš za kola, kamaráde? Máš ty dobrý kola? No, nezdáš se mě, ale tak... Už tě máme naloženýho co s tebou, teďka už s tím nic neuděláme. Tak, já jsem tady, hochu. Vyměnit auto. Tak, teďka musíme udělat. Musíme zapřáhnout. A můžeme jet, čověče. No a jedem, hele. A to teda jako ten zadní vypadá trošku jako větší náklad, ten přední. To nevadí. Valíme takzvaného krobotového konvoje. Klasika. No a teďka teda to bude zajímavý. Páč to třeba jako tady se dostat s tím druhým autem v pořádku. Stůj. Klasika, dívej se. Už tady blbnu. A vidím, že ten zadní auták jede, ty brďo, rychlejc než ten přední. Ric do brku, já to tady teda smažím. Já nemůžu sledovat obě dvě věci. Musím se soustředit jenom na jízdu toho předního auta. A tomu se teda vyloženě nechce, čeče. No, protože teďka za sebou táhnu ten auták, proto se mu nechce. Předtím to jelo podstatně víc přehledem teda, jo. O tom žádná, no ale zase... Hele, nevím teda, jestli kdybych jel s každým autem zvlášť, jestli bych tam nebyl rychlejc, jo. To je takový to, že lenoch se nejvíc nadře, jo. Ale uvidíme. Hele, risknu to, jedu. Jak jsem říkal, kdo se bojí, nesmí do lesa. No, kluci, ale... Byl jsem zvyklý na větší rychlost. A tady si můžeme aspoň teda pěkně toho Mogileva prohlídnout. Hele, tento je fakt jako taky pěkný, jo. Některý ty mody, hele, já jsem procházel ty mody, co tam jsou.
Některé ty mody jsou prostě jako nepoužitelné pro mě, jo, jako ty auta třeba vypadají jako strašně, nebo jo, to se nedá tady s těma Zidonovýma modama srovnat, nebo tady toto. My, co jsem já uveřejnil ty mody, tak všecko byly moc pěkný záležitosti, jo, to zatím asi stojím a vypadají moc pěkně, ale některé to jsou takové zběsilosti, že prostě vůbec nemá smysl to nějakým způsobem publikovat. Mám jich ještě, jak jsem říkal, pár schovaných v rukávu, takže myslím si, že se určitě na nějaký další mody dostane, jo, ale je potřeba to brát trošku s rozumem. Tak, tady uděláme odpojení, protože myslím si, že toto bychom v rámci konvoje teda 100% nezvládli. Já budu mít tady problém obět to s těma autama s každým zvlášť, jako jo. Tak, šups. Toč doleva. A tady teda, když to takhle vidím, tak ten Azov to není schopen tyho jako vjet. Tady. To bude ještě zajímavý. Kolik mám paliva? Paliva mám dost, v pohodě. Já sice jedu celou dobu na uzávěrku. To jsem si ani neuvědomoval. Tak, a tady stoupej. Tak, stůj. Ale motor můžu nechat jet, tyjo, kdyby něco. A my jdeme do toho Azova 73-210. A toto bude zajímavý, vážení. Tady to bude zajímavý. Páč to ten Azov. No, hele, jsem zvědav. Vytáčej to pořádně. Už můžete uzavírat sázky. Jak to tady dopadne. Tak jo. To teda nebude jednoduchý, čověče. A teďka toč doleva. Jo. Ta zatáčka doleva byla jediná obrana to, aby mě to nespadlo. Jo, a teď už jsou dobrý. Už jsou v pohodě. Teď už jsou klidný. Tak. No, tak klidní. Mohl bych být klidnější, ale OK. Tak, to stop. Tak, vyměnit auto. Hrdic do brku. Tak, toto. Hele, trošku popojedem. Tak, takhle, přesně tak, ať mu nebouchneš jako do toho, do skla. Odbrzdit, zařadit plyn a jedem. Hele jo, dobrý, pěkně kluci. Já jsem si myslel, bál jsem se trošičku tady tohoto, ale nakonec to asi půjde. Ježišmarja, tady ta zatáčka. Ty bláho, no tak to pořádně najeď, protože nerad bych to tady vohobloval, to auto, toho Azova. Musíš to brát hodně ze široka. Tak, jo, dobrý. Jo, v pohodička. Možná si ho trošku víc přitáhnu. Tak, a teď to zase ber takhle. Jo, je potřeba to brát takhle, aby to ten Azov měl jako jednodušší. Jo, dobrý, ale to se naučíme v tom konvoji. Tam je spíš pro mě jako takový problematičtější sledovat jak cestu dopředu, tak i potom toho Azova. Tady jsou, Tibor, to jsem si nevšiml, tady jsou úly. Ty bláho, ať něco nepoštípe, hoši, okýnka nahoru. No, pohodička. Tak to jsem nečekal, že to bude tak jednoduchý. Jo, tak hele, to jsou prostě pořádný auťáky, držáky, tady ty mogilevy. Nejsou žádný ořezávátka. Hlavně to nevysyp, jo, vzadu. Azov. Tady bacha. Radši si to najeďme. Trošku víc ze široka, aby... Jo, pohodička. Toč doleva. Hop. Hýb sa stará. Hý. No, tak tady se trošku zadrhl. Ty blaho, co to bylo? Zvládne to ten Azov přes ten šutrno. Hele, kdyby jel sám, tak to nezvládne ani náhodou. A že ho táhne tady pan Mogilev, tak se do toho jako zakousl řádně. No, hele, a toto už je pohoda. Pohoda, jazz, ty brďo, pustíme si rádio a jedem.
Tady si to musím dávat bacha, abych se nedostal do té škarpy, do té... Tady je taková rýha. Hezký je, člověče, jak se tady třepe ten... Ten výfuk, jo. To by mě zajímalo, jak se to prostě dělá, že ten mod ví, nebo ta hra ví, která ta součást na tom autě se má třepat a která ne, jako jo. Já chápu, že když si ti vývojáři dělali svoje vlastní auta do toho, tak tam to nějak navolili, ale jak vyjou ti modeři, jak mají zadat, aby se třepal výfuk, aby, já nevím, hele, nevím co teďka, jo, no asi se tomu nějak zadá ta fyzika, protože ten Zidon vlastně na těch svých kačenách má taky ty věci na té korbě a oni se vlastně hýbou v rámci té fyziky tak, jak to auto jede. Hele, nevím, ale je to zajímavý, zajímalo by mě to. Ne, že bych se tomu modování chtěl nějakým způsobem věnovat, i když teda otázka pro vás, kolik je tady moderů případně, co třeba se tím zabývají, nebo tomu trošičku aspoň rozumijou, co? Jsou tady nějací takoví? Byste pak případně mohli dokázat zodpovědět, ty bláho teďka, tu moji všetečnou otázku. Teda, to si hezky poskočil ten návěs s těma kládama. Pozor, pozor. Pozor, pozor. Nerad bych, aby to tam spadlo. Bylo to... Ty bláho, tak to jsem se jako hodně bál. Toto teda je trošku... Dobrý, dobrý. Tak tam jsem se trošičku bál, že mě to bude přepadávat. Jo, dobrý. Hele, sleduj teďka cestu rovně. No a my jsme v cíli, vážení. My jsme v cíli. Tady to uděláme tím způsobem, že odložíme jedny klády a pak vyložíme druhý klády. Tak, takže... Dámy a páni, první vykládka, nebo tak, jako druhá a první v rámci tady toho konvoje. Tak, zastav, šups. Takže to máme, výborný, skvělý, ještě jednou si můžeme prohlídnout tady toho Mogileva. No a teď si tam najedeme tady s tím Azovem. Tam už máme oba dva Mogilevy odložený. Jak jsem říkal, mě čeká samozřejmě ještě cesta zpátky se všema třema autama. Nemohl bych samozřejmě udělat to, že ty přívěsy tady jakoby vrátím bez náhrady peněz, ale hele, to už je hodně peněz. Tam ty, co mají ty klády, tyjo, to stojí 14 000 jeden. Tak, takže jsme zde. Za trup, ty to máš trošku teda pochroumaný, pardon. Odevzdáme, no a zakázka dokončena, opět v provozu, zásoby jsou dobré a pilnice už zase funguje. Dobrá práce. 1170 expů a 10 550 peněz. Hele, takže dnešní zakázku máme za sebou, dnešní díl máme taky za sebou, takže napište, jak se vám líbil mod nebo ne, pokud jste ještě nepsali, budu rád za každý komentář, za každý like, no a uvidíme se u další epizody. Mějte se fajn a šťastnou cestu.